den. Řekl jsem tuhle v divadle na zkoušce, že bych potřeboval odejít dřív kvůli nemocnému dítěti a pak se na Facebooku objevila tato fotka. Vysvětlovat to druhý den režisérovi byla docela fuška. Při používání sociálních sítí platí okřídlené rčení. Opatrnosti není nikdy dost. Pokud si dá někdo tu práci a chvilku bude hledat, může toho na vás zjistit docela dost. Od zájmu, názorů přes vzhled, kamarády, třeba až po bydliště, zaměstnání a místa, která pravidelně navštěvujete. Pokud se rozhodnete kamarádům sdělit, že jedete na 14 dní na dovolenou, asi vám budou závidět. Uvědomte si ale, že dáváte najevo potenciálním zlodějům, že je u vás doma 2 týdny nikdo nevyruší. Dávejte také pozor na to, co o vás zveřejňují ostatní. Ten kamarád, co nahrál moji fotku z večírku, to asi nemyslel zle a kdyby věděl, co na to řekne režisér, asi by si to rozmyslel. A kdyby věděl, co na to řekne moje manželka, rozmyslel by si to určitě. Sociální sítě rozhodně nejsou soutěží o získání co největšího počtu přátel. Potvrzujte tedy přátelství jen těm lidem, které opravdu znáte a nastavte sdílení tak, aby to, co zveřejňujete, viděli opravdu jen oni. Pozor zejména na volbu sdílet s přáteli vašich přátel. To mohou být klidně i tisíce lidí. Nezapomínejte také na nejrůznější hry a aplikace. Ty totiž často vyžadují přístup k vašim osobním údajům. A samozřejmě stejně jako v životě, nezveřejňujte důvěrné informace o jiných lidech. Zejména ne takové, které byste se neradi dozvěděli sami o sobě. Naschledanou.